Čau, vás vítám u dalšího videa a konečně tady máme Horizon Zero Dawn, hra vychází za pár dní. Já pro vás dneska už konečně můžu natočit video, už tu hru mám třeba týden, ale dneska v pondělí v 17.01 končí embargo, takže hned vydávám video. A doufám teda, že to je v 17.01, jestli ne, tak vyjde tak nějak, ale mělo by to být 17.01. Takže konečně si můžeme ukázat nějaký gameplay z Horizonu. Co vám ukážu, tak budeme asi spíš chodit volně po světě, nebudu vám hru spoilovat, protože jen chci, abyste si ji užili, protože to fakt stojí za to. Ta hra dostává celosvětové strašně dobrý hodnocení, vím, že hry tomu dali 5 z 5 a prostě ta hra dostává fakt jako vysoký hodnocení. Takže velice dobré a zítra čekejte video z Nintendo Switche, kde jsme byli na eventu s Lukášem a vyzkoušeli jsme si to. Tak jo, nebudu nějak zdržovat a jdeme do hry, jdeme si vyzkoušet Horizon. Tak jo, zrovna teď jsem tady v lokaci, kterou jsem vám chtěl ukázat přes den, ale jak je vidět, zrovna začíná docela jako tma, solidní. A ještě vám musím říct informaci, hraju to na klasický PS4, nehraju to na PS4 Pro, takže grafiku, co vidíte, je na klasické PS4, 1080p v 30 fpskách, ta hra je keplá na 30 a jde úplně krásně, neseká se. A tamhle vidím nějaký cigoše, já si tady musím sebrat nějaký životy, protože jakoby, dobrý, mám plno. A zkusíme si jednoho z nich ulovit. Hele! Yes! Mrtvej, super. Tohle potřebuji zabít. To jsem jako nechtěl do voka zadat, já jsem chtěl do tý... A jak, voko taky ubírá, myslím. Jak u kterých? Oni, jakoby každý robot má jiný body, kam byste na ní měli zautočit. Jo prdo, tak to mi napál. Počkej, to už dojedu. Voda, jsou mrtví, super. Tak jo, dostali jsme 5 metal shardů, který jsou tady jako herní měna. Což možná už asi víte, nevím jestli... Jakoby... nějaký ty recenze a takhle to vysvětlili. Ale já vám právě chci ve dne ukázat tamhle tu lokaci, protože tady jsou prostě rozbitý paneláky. Jakoby z od těch The Old Ones, což jsme prakticky my. A tahle hra se odehrává, myslím, 300 000 let jakoby po nějaký apokalypse, kde vlastně roboti vyvraždili celou zemi. A my jsme právě, jakoby ten svět jede od znova, ta civilizace jede od znova, prostě doba kamená, všechno jsou tady jenom luky a takhle. A chodí tady ty podivní roboti, vlastně nevíš ani kde se tady vzali, proč ty roboti vypadají třeba jako krokodýl nebo takhle. To všechno je vysvětlené v tom příběhu, to vám nechci říkat, protože objevovat to je fakt jako super a chvíleme jsem si říkal, jsem prostě jenom na to čuměl, čtu si to a říkám, kurva, to je mrda jako hovado. Fakt jako... Tady jsou momenty tak super, ale tamhle týpek nějaký. Ne, to je to bohej. Já jsem si ho chtěl jako chytit, abych na ně mohl jet, protože jakoby my ty týpky můžeme ochočit. A jako tady z té lokace nechci jít pryč, protože já vám ji chci ukázat, že? Co to bylo? Velmi velký svět je tady. Už jsem, jakoby kde to mám objevený, tak jsem byl tady. Sem už jako nelezu, tady to je nejvíc těžký prostě. Sem mám chodit právě, že třeba od levelu 20 a já tam prostě jdu v levelu, nevím, 10 nebo kolik mám. Takže tahle ta začátek, takhle ta hodí jako docela. A tady jsou questy, je tady strašně vedlejší questů, takže jestli se bojíte, že prostě tuhle hru třeba, já nevím, jakoby, že třeba jí dohrajete a pak už nebudete vědět, co dělat. Věřte mi, ne, kámo, tady je side questů jako hovado, je tady to hrozně. Chci si vylézt tady na ty tolneky, ale nevím jak prostě ještě. To bychom mohli zkusit možná. A vidíte, že prostě já jsem šel po tomhle úkolu a prostě ten mám od levelu 18. Jo. A vole, já mám level, nevím. Já mám level... Kde se s tím, jaký mám level? 13 mám level. Takže ještě jakoby musím levelit jinak prostě hexnu, že jo. Tak pojď. Tak si pojď. Je tamhle potřebu, abys šel. Boje, boje! Tak. Zabil jsem ho. Super. Že já můžu takhle ovládat takový koně. Je to, já nevím proč, ale strašně mi to připomíná prostě chvílema Skyrim, jako fakt hodně. Ale... To vůbec není mínus, kámo. Šum na to. Jak to vypadá nejlíp, tahle ta dlouhá ulice. Ta grafika je fakt jako nejdál jako v téhle hře. Fakt nechápu, jak to udělali, že to prostě jede plynule a jde to takhle hezky a... Je to takhle hezký ještě jako. Fakt nechápu, jak to provedli, ale vypadá to strašně dobře. Kdyby se jako hodilo... Je prdel, tak tam nechci, že jo, tamhle k tomu. Ten je docela těžký zabít. Ale co vám můžu ukázat, tak je fotomod. V téhle hře je fotomod, docela brutálně propracovaný. Který, jakoby vám můžu ukázat takhle.
A já to mám nastavený nějak už podle sebe, což jsem jako úplně nechtěl. Takže já to vrátím na zpátek všechno. A můžeme udělat takovou super věc, což jako by se mi velmi líbí. Dáme si field of view větší, ať vidíme víc. Schováme hráče a čum, kámo. A my můžeme time of the day měnit. Což je úplně super, protože pak můžeme dělat úplně krásný jakoby pohyby, což je třeba tohle prostě. Počkej. Jak to vypadá nejlíp? Já to můžu jako schovat a pak prostě dělat jakoby lepší ty pohyby, že jo? Kam ta hra je graficky prostě jako nejdál. Tak jo, už jeden a konečně už vidíme a můžeme si projít tohleto město, který vypadá nejlíp. Jak vidím všude kytky, protože mám ksicht v kytkách. Jakoby já už i vím, kde tahle hra je zasazená, ale říkat vám to nebudu, protože ten mobil... Mobil, cože? Protože ten moment, kdy to zjistíš, je fakt jako super. Tak jo, já se půjdu prostě podívat, tady uvidíme, jestli tady něco je, když tak pojedeme prostě za questem. Tak tam nechci, tam nechci, tam nechci. Tam je ten sod ani za hovno. Jakoby zabil bych ho, že jo, ale tady v těch uličkách si myslím, nechce bojovat. Já ho zkusím sejmout, mrdám na to. Já jsem se nepodíval, kde má slabý body, kámo. Dole. On má slabý bod tam, kam nevidím, do prdele. Aaaaaah! Už si vrá boje. Do prdele, wow. Tady jsem s ním vůbec neměl betlovat, kámo. To prostě vůbec nevidím, že jo? Tady je nejmenší místo. On je slabý proti vohni, ale já mu potřebuji trefit to, co má na břichu. Kam jde? Je postižený? No, mě nevidí? Je normální? No zdrh prostě! Na fera zdrh, tak není seru. Na fera mi prostě zdrh, asi se mnou nechce betlit, OK? Tak to nic no. Tak to ho nechám jako. Jestli chce jakhle utéct, tak ho nechám, já mu v tom bránit jako nebudu vůbec. Teď čekám, že na mě teď vyběhne někde za rohem, cigoš. Tak pojď, boj. Tam toho jsem ještě nezabil. Tak chci. Já si ho naskenuju. Jo, slabý body jsou klasický, to jsem věděl. Já nevím, co dělá, já nevím, jak utočí, kámo. Takže jako by to bylo velmi zajímavé, do prdele, jde po mě ještě tenhle ten malej sráč. Nevypadá, že je nějaký akční. Za v pohodě. A tenhle ten malý mě bude srát. Jest jedet. To stačí trefit do oka a je mrtvý. Kamo, ty zuby. Ty zuby budou nejvíc. Wow, wow. Wow. Ty zuby potřebuji. Oheň. Kam? Do prdele. Do prdele. Dva. To jsem právě nechtěl. A ledovej. Cože? Tady fakt musíš furt uskakovat. Ne. To zabijem, ale ten nevypadá, že je úplně těžký. On je hrozně pomalej, takže pohoda. Wow. Nice. Je dole. Nice. Super, super fight. Byl moc dobrý. Yes. Na pána. Cože spity, hajzle. Ale my jsme
My jsme? My už jsme u pouští? Cože? Jsme? Ale ne u těch velkých, že jo? Tak já vám ukážu ty pouště tady, já se tam portnu. A let's go to zkusit. Tak jo, jsme tady v pouštích, kde lítají tyhle ty zmrdi, který jsem nikdy nezabil, kámo. A jsou nejvíc těžký, ale. Co musím naskinovat? Jo, tamhle, okej. Okay. Prdel, tak tenhle bude nejtěžší. Já potřebuji trefit do toho ksichtu. Tamhle to dole potřebuji trefit. Kam mám takový pocit, že mě zabije tenhle ten typek, ale... A oni betlí s někým. Jak ho nemůžu trefit? Jak je i rychlej? Čukáč. Kámo? Btf. Já ho nemůžu trefit? Co to je? Ne, víš co, jdem si najít longnecky. Já nevím, kde jsou teda longneci. Ty jsou... Já vím, že byli tady, ale... Já chci vylézt na toho longnecka a získat ty informace, protože jsem to ještě ne... Co to je za smrdné tohle? Já se potřebuji dostat na toho longnecka. Já vím, že na něj můžu nějak jumpnout. Prdele. Cože? Ještě co? Kde? Mě nezajímáš. Jak jsem udal insta skill? Jak jsem silnej prostě? Cože? Krokodýl. Krokodýla fakt fightit nechci, kam. Krokodýl největší ovado. Jak se na něj dostanu, na toho lomneka? Támhle od něj, támhle jumpnu na něj. Tam je krokodýl, fuck. Yes. Okay. Time to climb up to its head. Yes. Kam? A nejdál. Jak je to super? Týpek prostě nic nedělá. A je úplně friendly. Nice, jsme tady. Kámo. Výborně, výborně. I wouldn't want to be poked in the head either. Super. Nice. Nice, mám achievement. Super. Takže on mi dal... Jak mi odemk největší mapu na světě? Což, a další longnek je až tady? Kámo. A tamhle je další. Jo, tak ono jich není moc. OK, já chci jít tamhle na toho longneka. Super věc. Velmi nice. Tak jo, repelneme dolů a jdeme za dalším longnekem. Kámo, cože? What? Vůbec nevím, co dělá týpek. Ale OK. Ne, krokouš! Mám nový level, super. Já běžím za těma dalšíma longneckama, protože potřebuju. Potřebuju si odevřít další části mapy, je to úplně super, jak to funguje takhle dobře. Nice, výborně. Kámo, povedlo se nám to nejvíc. Ne, to je dinosaurus, kámo, toho jsem ještě nezabil. Challenge accepted. Není to úplně ten T-Rex, myslím, ale je to taky velký zmrt nějaký. Počkej, kdo to je? Je to Sawtooth nebo není? Je, ne. Týpek se bugnul nebo honí. Kdo to je? Co to je za smrda tohle? Já nemůžu ani skenovat, WTF? Rabbit, super, no, ale... Můžu si naskenovat toho skurvenýho... Je to ten velký smrt. To je ten největší sráč? Thunderjaw. Level 27, let's go. Kámo, ten bude střílet nejvíc, ten bude nejvíc těžký. A ještě do toho začíná ta
Cože? Sandstorm. Kam? Tak toho nedám ani za piču. To chcípnem prostě, ale bude prdel. Já ani nevidím, že? Trefím ho! Já ho zase nemůžu hitnout? Jsem to bugnul? Nebo, ne, já střílím moc v dálce. A do prči. Cože? Jak zdrhají všichni? To jsem jako tak hustý, že všichni mi zdrháte? Co si děláte, prdel? Kámo, toho nehitnu! Tam toho nezabiju ani za piču! Vůbec nevím, jak jsem ho trefil. Oh! Já vím, že s ním někdy budu muset fightit, prostě. To si děláš, piču. Nice! Tak děláš si kusy? Idiote? Jakoby já mu tu zbraň. Další týpek! Další týpek! Tos! Bík! Jebu, seru, jdu zabít bíka. Zbrde vyjebane. Ten je v pohodě úplně nejvíc. Jak tě rozsekal? Tak, ten je dole. Tak tenhle bude nejvíc ještě, kámo. Neví, neví kde jsem. Fuck, ví všechno. Jak jsem nevystřelil? Up. Jak jsem se netrefil? Yes. Yes. Dole je Dead. Kámo, ten dinosaurus je nejlepší. Ten dinosaurus je nejlepší, ale je nejvíc těžký. To je prostě level 30 skoro. No nic, ale já si myslím, že se s váma rozloučím pro tuhle epizodu, že už to bude docela dlouhý. A myslím si, že jsem vám ukázal docela celkem porci takhle toho prozkoumávání světa, jenom co se tady dá všechno dělat. Kde se tady dělat samozřejmě víc věcí. Nejsem tady úplně sám, jsou tady i ostatní lidi, jak jste asi pochopili z těch trailerů a ze všeho. Takže ta hra je super, jestli máte P4, tak tahle hra je must buy. Prostě jestli máte P4, jak si tuhle hru kupte a je úplně jedno, co hrajete. Prostě tahle hra je instantní koupě na PS4, protože je to fakt superový úplně. A já tomu dávám 9 z 10, protože na mě je to chvílema až moc těžký na to, že to mám na easy, tak bych to docela chtěl lehčí, protože já jsem vždycky chtěl prostě užít ten příběh nejvíc. Mě nejvíc zajímá ten příběh a až bych dohrál příběh, tak bych si pak zahrál třeba na normál nebo něco, ale ta hra je prostě extrémně těžká. Ale je super úplně. Na to, že je těžká, tak je prostě super. A ten dinosaurus na ní seru nejvíc. Takže já se s vámi loučím, doufám, že se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, sdílet tohle video a napište do komentářů, jestli si Horizon Zero Dawn budete kupovat a co si o té hře zatím myslíte. Takže já se s vámi loučím, papáčko, dneska nebude ani voutování v hru, protože ráno vyšel, nebo odpoledne ráno vyšel Ghost Recon a teď večer dávám Horizony a ve středu bude Mario Kart. Takže teď voutování nebude, protože si chci prostě zahrát Mario Kart. Takže já se s vámi loučím, doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, sdílet tohle video, uvidíme se u dalšího videa, pa, pa.